Píše se rok 1894. Baťa zakládá ve Zlíně své obuvnické impérium. 9. května má Mariša premiéru v Národním divadle a o 5 měsíců později, 10.10. tohoto roku, vzniká Český spolek pro komorní hudbu. Pane řediteli, vítám vás u vás doma. Dobrý den. Tehdy u toho zrodu stály významné osobnosti, nejenom samozřejmě mecenáš Hlávka, ale třeba taky dirigent Kovařovic, malíři Hinajs a další, a dokonce vynálezce Křížík. Je tohle už pro vás signál, že po těch 126 letech jde pořád o významnou záležitost? Rozhodně ano, protože i dnes se kolem spolku pohybují lidé z různých oblastí našeho společenského kulturního života a odráží to i současná rada spolku, již předseda Pavel Kysilka, významná osobnost nejen ze světa bankovnictví, ale jsou tam i lidé, hudebníci, tedy významní hudebníci, jako třeba Ivan Klánský nebo Jiří Panocha, ale také třeba významní hudební manažeři, jako například Marek Vrabec, a samozřejmě pro udržení kontinuity spolku taky řada členů rady, kteří už ve spolku působí dlouho, protože myslím, že tradice by nemělo být prázdné slovo, ale že tradice je dobrá věc, když je tak hluboká a když je tak slavná v nejlepším slova smyslu, jako to u Českého spolku pro komorní hudbu je. Rovných 100 let později, shodou okolností roku 1994, vzniká usnesení Ministerstva kultury České republiky, které, cituji, říká, že Český spolek pro komorní hudbu se stává integrální částí České filharmonie se svébytnou dramaturgií. To jsou vždycky větičky, které znamenají, že v praxi se musí vyvažovat. Jak se vyvažuje? Vyvažuje se, myslím, docela jednoduše tím, že Český spolek pro komorní hudbu vždycky měl svého dramaturga, který nebyl dramaturgem filharmonie, ale pouze dramaturgem spolku. Dlouho jim byl pan doktor Ludvík Kašpárek, který skvěle tvaroval sezony spolku, a dnes je jim Radek Křižanovský, který také má na starosti pouze spolek a myslím, že si vede velmi dobře v tom. No a jinak je pro Českou filharmonii ctí, že se spolek stal její integrální součástí, protože vždycky jsme si dělali legraci s bývalým předsedou spolku Ivanem Englichem, že oni jsou o ten rok starší a tak jsou v takové pozici toho našeho staršího bratra, ale těší mě to spíš, než že bych se kvůli tomu zlobil. Vy jste zmínil Radka Křižanovského, to je velmi zkušený člověk, protože jednak jako muzický manažer pracoval třeba na Dvořákově Praze, ale sám je výborný komorní hráč, čili vidí tu věc z obou stran, z obou úhlů. A taky jste zmínil radu i tu kontinuitu. Myslím, že pan doktor Králík například zůstává jako jeden z těch, kteří zaručují tu kontinuitu. Proč se o radě zmiňuji? Ta si vybrala dramaturga s vaším požehnáním, řekněme. Jaké má zadání a jaké má na to prostředky? Dramaturg má zadání opravdu postavit celou sezonu spolku podle určitých pravidel. To znamená, aby tam bylo nějaké procento českých umělců, samozřejmě velmi vysoké, protože to je Český spolek, aby byly vyvážené koncerty, řekněme, kvartetní, protože na české smyčcové kvartetní tradici spolek stojí. Konec konců pan doktor Kohout, vnuk Antonína Kohouta z legendárního Smetanova kvarteta, je členem rady spolku, stejně jako pan doktor Ludvík, to ještě k té kontinuitě. A Radek Křižanovský pro mne opravdu je osobností, která spojuje nebo splňuje to, co by měl dramaturg mít. A řekl jsem spojuje, tím jsem myslel, že spojuje opravdu tu muzikologickou nebo teoretickou erudici s erudicí praktického muzikanta. A dramaturgie je obojí. Dramaturgie je sestavení skladeb, které jsou zajímavé, které vzájemně působí tak, že jsou svého druhu uměleckým dílem, ale stejně důležité je, kdo ty skladby hraje. A proto myslím, že dobrý dramaturg by měl
ovládat jak to sestavení skladeb, sestavení jednotlivých děl, tak správný výběr interpretů, protože když máte chuť na svíčkovou, tak není jenom důležité si ji objednat, ale je stejně důležité, kdo vám ji uvaří. A o to si myslím, že se spolek stará velmi dobře, aby ti naši šéfkuchaři, tedy ti muzikanti, byli vždycky ti nejlepší z nejlepších. Já si myslím, že to propojení mezi Českou filharmonií a spolkem může být v praxi i výhodné. Dejme tomu, jde mi teď hlavou jedno jméno čínské působící v Americe, které by snad mělo být rezidenčním umělcem orchestru, ale mohlo by si samozřejmě zahrát taky v rámci dramaturgie spolku. Můžeme to odtajnit? Je to tak, můžeme to určitě odtajnit. To čínsko-americké jméno je tedy klavíristka Yuja Wang a my se dostáváme často do situace, že k České filharmonii jako k orchestru přijíždí solisté, kteří jsou světovými hvězdami na jedné straně, ale jsou taky nadšenými komorními hráči. A to je nejenom Yuja Wang, ale v podstatě, kdybych řekl, možná polovina, možná 80% solistů, kteří k filharmonii přijíždějí, tak komorní muziku hrají rádi. A když se nám potom podaří ve spolku spojit je ještě s někým z českých hudebníků, tak je to opravdu radost a mělo by to být nejenom koření sezony, ale myslím i potvrzení toho, čím spolek od začátku byl, že na jedné straně ukazoval to nejlepší z české komorní hudby, ale nebál se konfrontovat ty české muzikanty se světovou elitou, protože jednak se vedle ní mohou postavit a jednak je to i pro muzikanty samotné a především pro posluchače úžasné obohacení a zážitek. Poslední otázka, pane řediteli, budiš osobní a subjektivní. Kdybyste mohl cestovat časem a vrátil se k některým hvězdám, které v rámci dramaturgie spolku tady hrály, tak koho byste si rád vychutnal? Byli by to vaši kolegové Kláves, Alfred Korto, nebo třeba Prokofiev tady dokonce hrál své dílo? A nebo by to byl Fritz Kreisler nebo Pablo Casals, kterého si dopřejeme za chvíli ze záběru? Z těch osobností, které jste jmenoval, tak si vyberu dvě, jinak by to samozřejmě byla řada muzikantů, protože ta generace okolo Kortota, Rubinsteina, to jsou lidé, kteří muzikou žili a hráli nejenom, když měli nějaký koncert, ale hráli i doma v soukromí, pořádali večírky, na kterých se z listu hrály nové skladby, byla to úžasná doba. A z těch, které jste jmenoval, tak rozhodně bych chtěl slyšet Alfreda Kortota velmi moc, nejenom proto, jaký byl klavírista, ale i jakou byl osobností, komplexní, hudební. No a samozřejmě, protože můj mladší syn Lukáš se učí hrát na čelo, tak Pablo Casals, toho bych si velmi, velmi moc přál slyšet. Měl jsem štěstí slyšet ještě Mstislava Rostropoviče živě, ale Casals se bohužel přirozeně už ne. Máte ho mít. Dramaturgem Českého spolku pro komorní hudbu je Radek Křižanovský a protože se léta známe, tak nebudeme přestírat vykání, ano? Vítej, Radku. Ty jsi byl a dodnes jsi muzikant, komorní hráč, ale taky manažer, organizátor. Pomáhá tohleto dvojí řemeslo ve tvé současné práci? Určitě pomáhá. Já jsem vlastně ve 14 letech, když jsem přišel na konzervatoř, tak Teď vlastně, když jsem vzpomínal na to, kterýma rukama vlastně já jsem jako prošel, tak všechno byly, mý pedagogové byli komorní hráči, pocházející vlastně z těch nejslavnějších kvartet. Čili mně to bylo vlastně už blízký od začátku, vlastně od těch 14 let. Ve 18 letech jsem poprvé založil svoje vlastně první kvarteto a od té doby jsem se vlastně zabýval hlavně teda tou komorní hudbou, musím říct.
No a díky tomu jsem, protože jsem se staral o to naše kvarteto, tak vlastně tam začala už naše, nebo moje vlastně manažerská aktivita. Čili já jsem ze vším vlastně začal hodně brzo. Co na struktuře nebo na dramaturgii, přesněji Českého spolku pro komorní hudbu, chceš zanechat a co bude nové a proč? Ponechal bych většinu z toho, jak ten spolek vlastně fungoval doteď. To znamená hlavně soustředit se na propagaci české hudby. To je to, co bych rád zachoval. To, že vlastně před 2 lety jsme přistoupili ke změně nějaké, vychází z toho, že já jsem působil 3 roky vlastně jako dramaturg Dvořákovy Prahy a tam jsem si v uvozovkách osahal nějaké věci, které fungují, a jsou to věci, které bych rád přenesl sem. To znamená nějaká systémová změna, například odklon od rezidenčních souborů, které tady byl zvykem, tedy každý rok jmenovat nějaký rezidenční soubor, který se tady představil na některých koncertech, a vlastně založit novou koncertní řadu, takovou exkluzivní, kterou teď nazýváme řadou R, jako recitálová. A to si myslím, že je strašně důležitý, že takováhle pestřejší řada, kde by se neobjevoval pouze jeden nástroj, tak ta tady jakoby chybí, a ta si myslím, že tomu hrozně sluší. Když se člověk podívá na to, co bylo naplánováno na sezónu 2020 až 2021, tak by skoro zaplakal. Bostrich, další jména, Buchbinder a tak dále a tak dále. To všechno z důvodů, které známe, nemohlo být. Jak tedy vypadá podle tebe, aspoň velmi stručně, sezóna 2021-2022 a doufáš, že bude? Já samozřejmě doufám, že bude, protože já jsem z téhle mé první sezóny, ze které já jsem měl strašnou radost, mluvíme teď o sezóně 2021, tak ta byla, myslím, připravená opravdu velmi dobře i vzhledem k beethovenskému výročí. Mělo být provedení kompletní všech beethovenských kvartetů. I ta jména, která se tam objevovala, opravdu patří k top jako špičkám, jak v oblasti komorní hry, tak jak si naznačil Buchbinder, Bostrich i do té recitálové řady. Já jsem hrozně frustrovaný vlastně, jako musím říct, jako z toho, jak ta sezóna celá dopadla, protože se odehrály jenom první 3 koncerty a z toho 2 byly se záskokem a jenom 1 koncert se odehrál tak, jak vlastně měl. A ostatní vlastně všechny koncerty se zrušily, čili já pevně věřím tomu, že další sezóna, která začne v říjnu letošního roku, to znamená 2021, už bude probíhat úplně normálně. Samozřejmě ten katalog, který je pro tuhle sezonu, je i součástí katalogu České filharmonie. Tudíž se mi podařilo například Benevicovo kvarteto a kontrabasista Wies de Beve, tak s těmi jsem se dohodl, že vystoupí v té následující sezóně. Markéta Cukrová vystoupí v následující sezóně. Dechové kvinteto Pražské komorní filharmonie vystoupí v následující sezóně, ale zase s trošku obměněným programem. Nedávalo by mi smysl tam dávat nějaký recyklát z téhleté sezóny. Myslím, že otázka, kdo ze světa by měl, doufejme, přijet v sezóně 2021-2022? V téhleté sezóně máme opravdu zase úžasné úlovky do recitálové řady, například houslový recital Franka Petera Zimmermana, který tady snad údajně nikdy recital jakoby solový neměl. Doprovodit by ho měl klavírista Martin Helmchen. Potom koncert, na který se moc těším, to by měl být solový recital Yuji Wang. Potom by měl vystoupit, aby byl zastoupen i náš český solista, koncertní mistr České filharmonie Josef Špaček. A pěvce by měl zastoupit světově proslulý basbaritonista Gerald Finley. Takže máš vysoké cíle, včetně mladé dámy na vysokých podpatcích? Mám a samozřejmě doufám, že všechno klapne, všechno je potvrzené. A to jsem se vlastně dotkl jenom teda té recitálové řady, ale myslím si, že za zmínku stojí i ta světová jména, která se objeví
v těch cyklech, v prvním, ve druhém cyklu tady ve Dvořákově síni. Těmi jsou například Juilliard Quartet, kteří slaví v té sezóně 75 let od založení souboru a podařilo se je zlákat i na koncert v Praze. Nutno říct, že to nedalo až za tolik práce. A například Belča Quartet, kteří vystoupili již před asi tuším 3-4 roky zpátky právě na Dvořákově Praze. A mně se je podařilo dát dohromady zase s českými solisty, takže s nimi bude vystupovat Mirek Sekera, se kterým provedou Dvořákův klavírní kvintet. V čem vidíš jako dobré a podnětné to spojení České filharmonie a Českého spolku pro komorní hudbu, které funguje od roku 1994? Vidím toto spojení zvlášť v téhle té kritické době jako naprosto zásadní. Český spolek pro komorní hudbu si stále drží svoji identitu, pořád si drží jakoby dramaturgickou nezávislost, dalo by se říci. Ovšem to, aby ten spolek vypadal tak, jak vypadá, tak musí někdo platit. A tady my nacházíme zázemí, které bychom nikde jinde nenašli. A musím říct, že je to zázemí víc než štědré. Já myslím, že je to jediné, co na závěr mohu říct, hodně štěstí a hodně zdraví nejenom tobě, ale všem, kteří mají vystupovat. Děkuji a já doufám, že se budeme moci společně se všemi potkávat už v příští sezóně na našich pódiích všech, na kterých se vlastně spolkové koncerty odehrávají. Naším dalším hostem je Josef Špaček, virtuóz, houslista, kterého mám rád, protože patří mezi ty, kteří opravdu umí a nespoléhají na kejkle PR. Nedosti na tom, tentokrát, a mluvíme o sezóně 21-22, budeš také kurátorem napříč dvěma řadami. Pověz o té práci něco. Je to v kombinaci s Radkem Křižanovským, ty máš nápady, on má nápady, nebo jak to probíhalo? Já jsem byl osloven s tím, abych připravil 3 programy. Vybíral jsem je tak, aby byl každý ten program úplně jiný, ale aby to pořád patřilo do té kategorie komorní hudba samozřejmě. To znamená, že ten první program, který jsem připravil, tak to bude program smyčcového kvintetu. Vybrali jsme slavný Schubertův kvintet, na který jsem přizval své kamarády tady z Evropy. Uslyšíme tam Ištvana Vardaje, Juliana Štekla na čela, bude tam Julia Pušker na housle, skvělá houslistka a violistka žijící ve Vídni, Sara McElravy. Takže na tuhle spolupráci se velmi těším. Pak jsem přizval svého kamaráda, klavíristu Federico Colli. On je klavírista, s kterým jsem se potkal ve Španělsku, bylo to letos v létě. To byla vlastně jediná štace, která se podařila za minulou sezónu, kde já jsem mohl vycestovat. Bylo to právě do Španělska a on tam přijel taky. Tam jsme se potkali a řekl bych, že jsme si velmi sedli, jak lidsky, tak muzikantsky. A když mě pak Radek oslovil, že by bylo fajn mít recital v komorní řadě, tak samozřejmě jsem neváhal a Federika jsem oslovil. A potom ten poslední program, a ten možná bude úplně nejzajímavější, který jsem připravoval, tak ten už tak jako načuhuje mimo tu komorní řadu. Nicméně pořád to patří do té komorní hudby a to jsou 2 skladby. Ta jedna je Příběh vojáka od Stravinského. A to samozřejmě zahrnuje větší ansámbl, je tam hodně dechových nástrojů, je tam celá kuchyňka bicích nástrojů a je k tomu i celý příběh, tedy s vypravěčem. Budeme tam mít i baletku, která nám odtancuje celou jednu takovou delší část v té skladbě. No a pak je tam od Martinů kuchyňská reví, která je také s vyprávěním. Takže jsem to chtěl pojmout takhle velmi rozkročeně, to moje kurátorství.
A jak vidno, součástí kurátorství může být i výběr baletky, no to je krása. Mluvme ještě vteřinku o komořině jako takové. Specifická disciplína, něco jiného než hrát sólově před symfonickým orchestrem, něco jiného než hrát úplně sólově. Je to těžká disciplína? Já si pořád myslím, že ano, protože každá chybička je strašně slyšet. Tak samozřejmě komorní hudba podle mě tvoří absolutně neoddělitelnou část vývoje jakéhokoliv umělce. A já tedy s komorní hudbou jsem se vlastně setkal hned od začátku. Potom, co jsem se naučil držet housle, tak vlastně hned jsem začínal cvičit s mým tatínkem. On se mnou hrával různá dua. Pak jsem působil v takovém folklorním souboru Špalíček. Tam vlastně se to dítě, nebo já jako dítě jsem se učil poprvé naslouchat svým spolužákům, kamarádům, kteří hráli se mnou. No a samozřejmě někdy ve 13 letech jsem poprvé začal hrát ve smyčcovém kvartetu a to byla takový úplně nový objev pro mě. A protože to je opravdu, to jsou 4 rovnocenné party, které spolu hrají. Říká se, že smyčcový kvartet je takové manželství 4 hudebníků, kteří spolu zažívají úplně všechno. A takže ta komorní hudba tak nějak se mnou putovala od začátku a já, i když nemám nějaký svůj stálý ansámbl nebo tak, tak já vždycky vlastně celý ten svůj život hudební vyhledávám jakoukoliv příležitost, kde si můžu zahrát s mými přáteli. A vlastně to tak hodně i chodí v tom našem muzikantském světě, že my se navzájem zveme na různé festivaly, na různé koncerty a potkáváme nové lidi z různých koutů světa, kteří právě vyrůstali tady s tímhletím, s tou komorní hudbou. A mám pocit, že je to vždycky tak úžasný, že vlastně my každý mluvíme jiným jazykem a každý třeba i cítíme tu hudbu trošku jinak, ale právě díky tomu, že to máme v sobě, že se tak nějak s tím narodíme tady, s tím pocitem sdílet tu hudbu s jinými, tak mám pocit, že si vždycky skvěle rozumíme a díky tady tomu kurátorství já zase můžu do Prahy také přivést nové tváře, které tu třeba ještě nehrály, nebyly, které já jsem měl možnost potkat někde jinde a na tom je toto krásný, že my všichni můžeme tady tu nádheru předávat a sdílet s publikem a tak. No, já si myslím, že hlavně, aby COVID dovolil, aby to, co si tak krásně kurátorsky připravil, si také mohl užít na pódiu a my diváci s tebou. Děkujeme. Díky.